Tak, pohodlně se uvelep. Tak, uvolni všechny části svého těla, tak, aby si našli úplně odpočinkovou polohu. Tak, a pokud ležíš na zádech, tak vnímej tíhu svého těla, jak postupně všechny části tvého tělička dovolí otevřít se. Dovolí se jakoby rozklopit do stran. A cítíš tíhu těch jednotlivých částí, jak tě táhnou dolů k podložce. A z té podložky cítíš to spojení s tou zemí a můžeš si i představit, jak z tebe vychází takové kořeny do země a jak s tou zemí jsi příjemně propojená. Vnímáš, že ta matka země, z níž vlastně to tělíčko vzešlo, se pořád má tu touhu starat o to tělo, o tu hmotu tvoji, kterou používáš. A vlastně z té země získáváš všechno, co potřebuješ pro ten svůj život. A jenom ty sama vnímáš, co to je. Jaká má být tvá strava, jaký je pro tebe ten nejlepší pohyb, jaká teplota vody dělá tvému tělu dobře, v kterých chvílích. A tak stejně svou intuicí, svým propojením se zemí vnímáš, jaká je ta nejlepší výživa pro ten který den, pro to které období. Ta země je v tobě stále, je si propojená s ní a ona se hlásí a vlastně ty vnímáš, co tvé tělo právě teď z té země potřebuje. Jestli je to zahřátí či ochlazení, jestli je to slunce nebo chvíle v klidu a ve tmě, jestli je to čerstvá strava nebo teplá polévka, to všechno ty tím, že ji vnímáš, budeš pěkně cítit a budeš přesně používat to, co individuálně právě tvé tělo nejvíc potřebuje, čeho si volá. Ty kořeny jsou od toho, aby ti dávali tu tvou výživu a zároveň ty jimi můžeš s výdechem pouštět všechno to už nepotřebné z toho těla pryč. Těmi kořeny můžeš poslat zpátky té matce zemi, ten už spotřebovaný materiál a zase potom použít nějaký jiný pro tu chvíli, která přichází. A dobře víš, že ona si ten materiál zase použije. A právě teď můžeš i s výdechem uvolňovat i různá napětí. Jsou to taky jenom energie někde zadržené. Takže cítíš, jak to tělíčko teď postupně to napětí pěkně pouští, rozvírá se, uvolňuje, aby jim mohla všechna ta výživa, i ta zemská, i ta kosmická, na všech úrovních, zcela volně protékat. Vnímej svoje nohy, jak těžknou. Nejdřív ta pravá. Spadne ti chodidlo svojí váhou, kotník je těžký, pravé lítko cítíš, jak se uvolnilo a usmívá se, kolínko taky pustilo všechno, těžké stehno i úplně uvolněný pravý zadeček. Úplně zda noha jakoby natáhla, je delší, těžká, spokojená. A teď ta levá. Uvolni chodidlo, levý kotník,
Lýtko je těžké, uvolněné, směje se. Kolínko se uvolnilo, rozevřelo. Úplně se odklopilo stehno, měkoučké, masíčko. A uvolnil se zadeček. Vnímáš, jak mezi tím ta páne se otevřela. Je najednou taková velká. A skrze všechna ta místa, kde tvoje tělo pustilo napětí, teď může krásně protékat i ta kosmická živoucí síla, ten oceán lásky, ve kterém se koupeš, ten Otec nebe, spolu s tou Matkou zemí tě z obou stran opatrují a teďka ta kosmická zářivá energie může teď do všech tvých koutečků úplně uvolněně vtékat a dělat pořádek v těch posledních koutcích, kde běžně není čas dělat pořádek, tak teď v tom uvolněném stavu se ta živoucí kosmická síla krásně dostane úplně všude. A teď právě proudí tvou pánví celým tvým břichem, všemi orgány v něm, a ty to necháváš otevřené, vysmáté a ta božská síla, ta prána, teďka může skrze tvé orgány proudit. Skrze buňky, skrze atomy, skrze částice těch atomů. Ona se dostane úplně všude a kam přijde, tam léčí. Ta prána je soubor všech vibrací, frekvencí i barev, všech prvků a všeho, co potřebuješ. Takže ty teď jenom otevři svůj prostor, aby ta živoucí síla mohla krásně tebou úplně volně protékat. Jenom pozoruj, jak tělo samo dýchá, a dál uvolňuješ celé tvé těličko, ať se úplně poddá zemské přitažlivosti a ten nekonečný oceán lásky, který teď vnímáš všude okolo tebe, který tě objímá ve své náruči, který o tobě ví, protože ty jsi jeho kapička, který tě teď celou léčí, hojí, regeneruje, opravuje, harmonizuje přesně tak, jak to v této chvíli právě ty potřebuješ. Stejně jako tělo se stará individuálně o každou svou buňku, o každé místečko. Je moudré a dokonale, naprosto božsky. Tak úplně se stejným principem funguje tady ta božská náruč, která se o tu svou kapičku taky dokonale stará. Každá kapička teď vstřebává něco trošku jiného a je to naprosto dokonalé. Vnímej, jak tvoje záda jsou těžká, jak ty svalíky na těch zádech tě táhnou dolů k podložce, i ta páteř tě krásně táhne dolů, i tvůj krk je měkoučký, otevřený, volný. I celý tvůj trup, tvoje prsa se úplně rozplácly bokem. A v tom trupu všechny orgány v tom bříšku se smějí. Je prolévá, je ta božská láska, ta božská prána. Smějí se tvoje ledviny, játra, žaludek, střeva, slinivka, slezina, všechno je to hlazeno, mě laskáno, opatrováno božskou řekou lásky. Je to hladivé, heboučké, měkoučké, láskyplné. Je to jeden velký vzkaz, miluju tě, jedna velká náruč, uvolni se a oddej se tady té laskavé péči a ty si to dovol, otevři se
Dopřej si to krásně se otevřít. Tvoje ramena úplně poklesly dolů k podložce. Tvoje ruce jsou těžké, paže cítíš, lokty, předloktí, zápěstí i dlaně. V tvém krku je úplně otevřený prostor a taková řeka nádherně laskavého léčení teď protéká tvou štítnou žlázou, tvými hlasivkami, tvým krkem, vším, co tam potká. Všechno to září, směje se, otevřelo se to a je to absolutně léčeno do hloubky všech buněk. Cítíš i těžkou hlavu, cítíš tíhu kostí, tíhu lebky. Uvolněná brada, jazyk, uši těžké, čelo úplně rovné, tváře se ti úplně vytáhnou, jak tam není žádné napětí, oči máš pěkně takové příjemně těžké. Každým koutečkem tvé tváře teď protéká božská léčivá regenerující síla. Protéká i každou buňkou tvé kůže. Tak ta božská síla protéká i tvým krevním řečištěm. Je úplně všude. A ty se jenom otevř, ať ona může dělat svoji práci. Ona umí jen léčit, hojit, omlazovat, harmonizovat, rozesmívat, dávat do pořádku. To je její přirozenost. Kdykoliv je ta mocná, ten tok zastaven, ta mocná síla nepuštěna dál, tak tam jsou ty opaky. Ale když si teďka krásně takhle otevřená, tak ona může úplně všude naplno proudit. To je to nejlepší, co si můžeš dopřát. To je absolutní relaxace, otevřené cestičky pro tu božskou sílu léčení. A teď dostáváš úplně všechno, co potřebuješ. A pokud budeš potřebovat něco i v té hmotné části tvého života, tak ti to bude úplně jasné. A budeš k tomu vedena svou chutí, svou intuicí, svou inklinací. Naprosto přirozeně. A vnímej, že ta božská, mocná, moudrá síla protéká nejen tvými buňkami, ale ona teďka protéká i skrze tvé DNA. Úplně do těch genetických záznamů tvého těla, až do těch rodových záznamů a ona úplně do hloubky hojí a léčí i staré zápisy. Všechno, co jsi mohla přitáhnout a čemu říkáš genetika, tak to všechno je teď taky prozařováno, léčeno. A to poškození se stalo jakýmisi programy, ale oni jsou teď úplně zahlazovány tou mocnou silou. A je to dáváno všechno do původního božského dokonalého pořádku. Je to prostě všechno opravováno do absolutní hluboké hloubky. A stejně tak tady ta mocná síla zasahuje i do toho dávného času, kdy jsi mohla zažívat něco i v jiných existencích. Nemusíš vůbec vědět co, jenom se otevři do kořán, do všech prostor tvého života, nejenom těla. Je to všechno propojeno. A do těch hloubek teď, do všech dávných míst, teď necháváš proudit tuhle tu vesmírnou, tu mocnou božskou léčivou sílu. Tvým úkolem je nedělat vůbec nic, jen zůstat uvolněná, pozorovat to a dovolit tomu, aby se to dělo. Jsi teď jako taková zářivá úplně bytost do všech prostorů v čase i v prostoru teď teče ta mocná opravná síla
A ať tam je, co tam je, ať tam bylo, co tam bylo, to všechno je teď mazáno, zůstává jen to světlo, láska. Jedině ten vzkaz, miluji tě, jsi dokonalá, úžasná, nádherná, jedinečná kapička celého obrovského nesmírného bytí. Jsi dokonalá taková, jaká právě teď jsi. To všechno je absolutně jedinečné a teď tebou proudí ta absolutní nekonečná a dokonalá láska, která má obrovskou moc všechno krásně prozářit a vyléčit. Užij si ten stav ještě chvíli ve svém prostoru, ve svém bytí, ve svém těle. Zakotvi si ten stav jako známou věc, do které se můžeš kdykoliv vrátit. Třeba nějakou kotvou, třeba tím, že spojíš tři prsty nebo uděláš nějakou značku na svém těle. A toto vždycky tvému tělu připomene tento požehnaný stav, kdy tebou proudí čirá božská milost a propojení a vzpomenutí si na to, kdo jsi. Tak prožij si to s veškerou blažeností a potom za chvilku pomaličku a polehoučku spoj své ruce, zahřej si je, pohlaď své tělo, pohlaď místa, která to potřebují, pošli jim těma rukama lásku, uvědom si to tělo, probuď ho dotekem. Potom dej ty ruce postupně na své oči, zahřej je rukama, pomaličku je otevři a protáhni své těličko jako kočička